Ahoj, já vím, já vím. Jsem tady docela po dlouhý době. Za to se moc omlouvám. Každopádně, dámy a pánové, dneska tady máme další videjko. Omega, jsem tak strašně moc rád, že zase tady mám další videjko. A dneska si zahrajeme zase Roblox. Ale tentokrát to nebude strašidelný Roblox příběh, ale dneska tady budeme zabíjet děti kladivem. Asi určitě víte, co to je. Dneska si teda zahrajeme Flee the Facility. Nebo Facilities. Každopádně dneska tady nebudu sám, ale budu tady společně s Ikonem. Takže pustíme se rovnou na to. Tak jo, každopádně ještě předtím nezačneme, budu moc rád, když tady hodíte like a tady máme co nejvíce lajků. No a pokud jste nový, určitě dejte odběr a hned do toho zmačkte na zvoneček. Díky moc. A my tady jdeme už do hry a konečně už uslyšíte Ikona, jdem na to. Tak jo, jsem tady už konečně s Ikonem. Ahoj, Ikone, zdravím tě tady. Čau. Každopádně určitě, jak vidíte na Ikonovi, tak mám Roblox merch, určitě to vidíte. A co vidíte na mě? Vidíte docela něco jiného, že mám na sobě. No, to se nechte překvapit, teďkom v sobotu bude nový klip. Každopádně, dámy a pánové, tentokrát si tady zahrajeme za bísta, protože zrovna jsem dostal bísta, Ikone, takže já tě budu nahánět a já tě budu zabíjet. Přesně tak. Ano, přesně tak. Já tě budu prostě teďka zabíjet, kámo. Pokud neznáte Flee the Facility, tak jde o to, že vy máte tenhle obří hammer, nemáte jak tenhle maličký hammer, jak já, že jo, máte úplně tenhle obří hammer a snažíte se získat všechny tyhle, vlastně tyhle jména, co jsou nahoře, ten Stefka, Domča, Sejma, prostě jsou tady hodně jmen a je tady se mnou i Ikon a pokom asi půjdeme, že jo, pokom asi půjdeme, hele. Je to prostě Dead by Daylight tady tohle, ne, když bych to tak měl přirovnat. Přesně tak, jestli znáte Dead by Daylight, tak to je něco jak ta hra, prostě naháníte týpky, co se snaží opravit všechny počítače, jo. A když opraví všechny počítače, tak se můžou dostat ven, ale musí předem ještě otevřít jedny takové dveře. A já je prostě tady budu nahánět, jsem rychlejší než oni, ale zase oni můžou zavírat dveře a to je bet, protože když zavřu dveře, já než otevřu dveře, tak to docela trvá. Tak jinak, Ikona máte dole v popisku ještě jednou a moc děkuji, že jste přišel do toho videjka a doufám, že tady zmlátím, že? No, stál jsem kvůli tomu Roblox, tak doufám, že se mě to nevymstí. Víte, co je nejhorší, že tady prostě mi svítí ta červená barva. Oni mě vidí. Dobrý den, co tady stojíte? Počkej, Ramran. Počkej, ty jsi jak ultra rychlej. Tak, kámo, já jsem tady, jak tě mám vzít, sakra, já jsem zapomněl. Jo už, ne. Dobrý. Easy. Kámo, tak jo, jdeme Ikonácák, pojď. Jestli budeš první, tak to bude mega, kámo. Jestli budeš první, tak to bude mega, ok? Kámo. Tak teď ti tady nechám umírat, ale počkat. Co to je za týpka tady? WTF, kámo? Tak to je idiot. Díky. To si jáš srandu, ne? Ikone, to je pain. Tak to se mi nelíbí. Tak to je pain. Jo, ty umřeš hned první, ale on si mi možná vyklouzne ten týpek, no, protože to je strašně daleko. Já doufám hlavně, že mě někdo osvobodí, sakra. Ale kdo ještě teda? Ještě dva lidi jsou, jo? Kam oni mě ani nezachraňujou. Oh, no, kde to je? Tam, já to nevidím na mapě, proč tam? Už to vidím. Ty umřeš. No, jsem zvražený. To si děláš srandu, ty jsi umřel na začátku, co teď jako budeš šlávat, tefe. Počkej, já to můžu jenom jako koukat, nebo můžu to koukat? Tak spektej tu, já už mám zase třetí, hele. Jo, ty kráso, to je úplně easy, hra, já jsem úplně největší beast, jsem úplně Mr. Beast. Tak, je tam trpnuta a teďko hledám posledního, sakra. On ho osvobodil, že? Ty hajzláte, no, já tě hnedka doženu, pane. On je AFK. On stojí na místě. Tam ten týpek, že? No. Ale tam je týpečka. Není AFK. Tak si vyhrál. No, tak já si tě vezmu, no. Tak počkat. Kámo, tak tohle je nejrychlejší hra, ty jsi to asi vyhrál, podle mě. Hop, tak. To, kámo, ty krásu, to je strašně rychlý, já jsem úplně fakt beast, sakra. Tak já si tě vyhrál, tak vezmu. Kámo. No a takhle, hop. A co je? Jsou všichni zmrzlí. Ty krása, tohle byla nejlepší hra, co jsem kdy zažil. Tuhle hru jsme vyhráli až za tak 4 minutky. Tahle hra trvala 4 minutky, sakra. Tak si počkáme asi na další a uvidíme, kdo bude beast. Každopádně první hru jsme vyhráli my jako největší krásný beast, jako největší zabiják, ok? A teďkom jdeme zkusit vyhrát za survivora. Teda doufám, že budu survivor, protože chci být survivor, že jo? Takže tak, doufám, i ty, Ikone, budeš se mnou? Ne, já doufám, že tě zabiju, já si jistu pomusit. Budem týmovat. Nebo... To ne, kámo. To je pravda. Game starting, tak dobré beast. Yes, jsem survivor, yes. Dobrý, budeme spolupracovat. Okay. Doufám, že tahle hra nebude trvat, jak tam ta předešlá, že jo, protože to je potom nuda, že jo, když vám to jde až moc lehce. Takže, Ikone, já jsem někde v řídící místnosti, kámo, ale já si nepovím, že nejsi. Nejdál hustý. Počkej, jo, jsi dobrý, seš, dobrý. Kde jsou komputer? Tady to vypadá, jak by to byly komputery a přitom to nejsou. Okay, tak tady to je nejvíc moderní to letiště.
prostě třeba, to je hustý. Vypadá to docela dobře, že? Já jsem u toho tvého kompu, já ho dodělám, počkej, a hned půjdu do, jsem pro tebe. Já jsem nevěděl, že to máš držet to Ečko, já jsem myslel, že to musíš držet, víš? Vypadám jak větší frajer, doufám, že nepřijde přímo ke mně, a proč to lefli, sakra? Tak pojď pro mě, si můžu. Ale tuhle mapu ještě fakt neznám, oni konečně tady dali novou mapu, protože měli úplně jednu. Dobrý, je to heknutý. Pojď pro mě. Jsem zdaleko. Kámo, já to nestínu. Dnes se otevřu ty dveře, no jasný. Voda. Já jsem tu! A jo. Prostě, úplně kousek. A-ho. To si děláš srandu, zase, hej, ty nějak umíráš brzo, Ikone. Ježiš, tak hraju to poprvé. To je pravda, Ikon hraje vlastně i Roblox skoro poprvé, protože jo. Možná mi pomále s klipem, který vyjde v sobotu samozřejmě, ale prostě Roblox hraje celkově poprvé. Jako nevím, jestli to mám dodělávat, já bych chtěl asi další růst s tebou, co? Jako mám jo, stát? Nebo proti tobě. Podělej nějaký počítač. Jo vlastně, ale já ani nemůžu najít ten kom, že jo? Teď počkám. Oh yeah, přijď ty si pro mě. Už je. A, ahoj, ne. Tak to bylo rychlý, dobrý. Jo, podles to, dole. Ježiš, koukej, on má nějaký králičí odzásek, a to jo, no. Co to je za typka? On si úplně myslí, jo, já jsem úplně zvládl. A kámo, ty máš jaký boty, jsi skoupil hustý, ty brdě. To jsou sneakers pořádný. Hello boy! Hezky, kámo. A takhle trojice se mi líbí, sakra. Tady se ty krabice se možná mohl kroušnout, to je jedno. Tady. Tam nejde? Jestli si mi nevšimne, okay, tak to okay. Počkej, what? Já jsem ho fakt ztratil. On je úplně mimo. Ne, ty vole, on byl moc rychle, on dal speed. Je rychle, hej, jak tě mlátí víckrát, jo, to může, ale to nic neudělal, ne, on to bude mi blízko, že už. Já vím, ale jak sakra, už mám polovinu, štál, ne? To nesmí stínout. Ne, on nestíhá zas, on čumí. Ne, já jsem byl tak blízko vyvlečení zase. No okej. Okay. Aspoň jsme trošku potrolili a teď jdeme teda na další, ale už pořádnou hru, sakra, už si nějakou tu dobrou hru. Tak jo, tahle hra taky nevypadala podle plánu, ale okej, aspoň jsme ho trošičku potrolili a trošku jsme se zasmáli, že Ikone. Takže si konečně teďkom prosím vyzkoušíme normální hru. Tak jo, uvidíme se. Tak jo, mám tady další hru a jsem zase beast. Proč? Proč jsem beast? Takže jdeme vás hledat, okej? Okay? Zkus to teďka více tryhardit, snad teďku to bude trošičku lehčí, protože teda těžší, protože já to chci těžší. Já už to docela umím, snad doufám. No snad to teda umíš, že jsme si tady vyzkoušeli, tady mám jeden komp, škoda, že s ním nemůžu nic udělat. Zatím jsem viděl dva kompy, jeden byl tady nahoře a ještě jsem vás neviděl teda. Dobře, že jsem vás ještě neviděl. Sakra, tady byla typečka, pojď sem! Koukej se, kolik tady byl medvídek. Zbývá. Tady byl medvídek. A taku, kolik zbývá počítačů? Já musím dohnat toho medvídka, kde je? To je hajzlát. A taku, odpověď mi na otázku. 4! Pojď sem, lásko! Ona mi zavře dveře, ona mi nezavřela dveře, tak to je... Oh, tak to máš problém! Máš problém, pojď! Je tam jedna? Je tam jedna, teďko budu tryhardit, abych našel ostatní, ježiš, to musím za 100. Já jsem to zavřel za sebou, aha. Já se fakt legit musím soustředit, ty brďo. No soustřed se. Pestek do... Ah! Oh, mám druhýho, sakra, omlouvám se, že nemluvím, když je chytám, protože já se strašně soustředím, jo, a pak to je takový zvláštní prostě. Já tryhardíme Roblox, ty brďo. Yes, úplně tryhard. A dobrý den, další, yes, ale ta druhá byla... Já jsem ji osvobodil. Jo, tak, no jasný. A já jsem ji hacknul jeden z těch počítačů, kámo, já jsem dobrý, já ti to říkám. Ale typečka zase půjde sedět. Jak sedět? Zase půjde sedět, no. Tak jo, další typečka je tam, teda ta stejná, doufám, že umře. Já to nějak umím, vtf. Kdo tady je další spoluhráč tvůj? Ale ty to ještě nejsi, no pojď. Počítáš si srandu, že ty jsi našel všechny. To oni dělaj. Ale jo, my máme už jenom dva počítače, haha. Jo, já jsem ho fakt sundal! Dalšího jsem sundal. No doufám, že nestíháš. To, on mě zablokoval, to si děláš srandu. Hej, kde to je? Kde to je? Já to nemůžu najít, jo, protože mi unikl z toho. Nech mě, ne? Já jsem se bugnul. Ježiš. Ne, opovaž se. Hej, ne, nebudeš mě kempit. No vstaň! Nebudeš mě kempit. No vstaň! Kámo, hroznej. Tak to není fér, kámo, ale. Tady není Ježiš, žádný díle, jak třeba v tom, že jo, jak v tom Dead by Daylight. Oh, chlapečku, proč jsi musel pomoct? Chlapečku. To jsi nepomohl, okej, tak teď úplně filím lidi, já jsem fakt beast, tak já mám ho trepnutýho a ještě posledního, Tomáško, pojď Tomáš, je, on mi přišel přímo pod ruku, to není možný, kámo, fakt, jo? On tě osvobodil, yes, on tě osvobodil,
Já se fakt soustředím. Tak do. Máš kvědět, nice. Nice, už mám jenom dva, ale vy máte dva kompy. Moc tam nehekuji, moc tam, kámo, co to je za bílá runka, vtf, tam radši nejdu, tam se ztratím v té bílé runce, vtf, co to bylo, je tenhle, jde, musím přemýšlet jako vrah, co by udělal vrah, šel zabít lidi, že jo, to je asi jasný, tebe musím, ty máš druhý name nějápek, sakra. Jo, já musel jsem si dát jméno Ikonacak official, protože Ikonacak už mi nějaký vtipálek zabral. Kde jste kdo, puťa, puťa, tebe se to fakt buglo, no jasně. Tak se dneska sakra. Máš vůbec. Poro, ne? Jako dobře se mám, ale prostě já vás tu nemůžu najít. Jo? To je blbý, já jsem fakt prohlal všechno. Dobře schoval, kámo, ty jsi prošel přímo vedle mě před chvíli. Schovaný jak To ne. Já doufám, že hackuje, kámo. Kde jste schovaní? No, jako to by už dohackl dávno, ne? Kámo. To je v prdice, no. Nice, jako super hoši. To si děláš srandu! Ale co pak u konce žeby? Žeby jako u konce to Iky? To si děláš, ty vidíš ty brány, kde jsou, že? No, teď jo. Iky, že by u konce jako? Ahoj Iky, mua! To si děláš srandu. Lásenko, a já jdu najít toho druhého týpečka, jo? Tady, já ti tady začnu. Ne, já tě nenávidím, ataku. Vyhaj zláti. Ale je dobře hraje, aspoň že tě osvobodil, je to frajer. Jo? No, tak to je dobrý. Ne, on escape, on tě nesvobodil. Čau. Ha. No jo, jasný, jak mě trolli, jak Dead by Daylight, jo? Dobrá hra, ok, zabil jsem dva a dva utekli. To je dobrá hra. To byla dobrá hra, jako fakt tahle byla vyrovnaná. Fakt krásná, zase dobrý beast, jo, na začátku jsem to fakt dával, jako jde mi to, docela mi to jde, no akorát nemůžu kempit. Jako bez zesraně tenhle typek hrál hrozně dobře, nebýt něho, tak kámo. Jo, je dobrý, tak by, ten... tak, no teď by si byl třeba zavřený, on by třeba utekl, ani tě nezachránil, přesně, jo. Přesně. Takže fakt jako, má dobrý srdíčko typeček. Má hodně dobrý srdíčko, hej. Tak jo, ale bych si teďkom zkusil za toho survivora, že jo, aby byl někdo ten normální, že jo. Kámo, já bych chtěl být ten vrah, jo. Já mám na to 34% šance. Tak jo lidi, dáme si ještě poslední hru a jsem survivor, protože já chci být survivor a chci to prostě rád normálně, doufám, že tady byl nějaký pořádný vrah, to byl sakra super. Yes, hele, doufám, že buď budu vrah já, anebo prostě budem oba survivoři a budem si pomáhat, to by bylo cool. Tak jo, jsme ve hře a jsme teda survivoři, už ale tady jenom máme jednoho survivora, takže on to bude mít trošku lehčí, no. Ale zase máme mít počítačů, ne, když o jednoho chybí, myslím. Já nevím. Jo, 4. Jo, máme, yes. Jo. Dobrý. Tak to je v pohodě, tak to nebude mít lehčí. Já kámo, yes, já taky děkuju. Ježiš, to máme rovnou dva, prosím, super. Až je dobrý, prosím, až ten beast je dobrý. No já hlavně doufám, kámo, že nás se najde hnedka teďka. Mohli bychom aspoň ty dva počítače rozjet, než někoho z nás najde, že? Aspoň ne ty dva, že? To bylo yes, super, yes, yes. Super, no. To by bylo super. Hekujem, Magniviče, křižo. Kolik máš? Hekujem. On tě našel? Kámo! On tě našel? Yes. Oh shit. Běž! Já tě půjdu zachránit. Uf, utekl jsem mu, kámo, help. A jo, utíkáš mu? Já už jsem myslel, že tě zabil. O, já jsem mu zavřel přímo před pískem. To je dobře, tak ale help, já potřebuji pomoc. Ty krása, nevím kde zdrnout. Heku, on je přímo za mnou, já jsem úplně ve stresu, dámy a pánové, oh my god. Počkej, už to bude. Yes, udělal jsem počítač, kámo. Tak nejsem v pasti. Yes, ale začal jsem tam hackovat nějaký komp a nedodělal jsem ho. Chápu, okej. Okay. Dobrý, neslyším srdíčko, je to v pohodě. Kámo, já tady se můžu plazit pod stolem. Já tady teďka zase hekuju, kámo, zase jsem našel další, doufám, že tady nepřijde plz. On mi popešel, kámo. Dobrý, ale to vypadá dobře, konečně tady nějaká normální hra, kde si můžu prostě zahrát za survivora. Ale jo, je tohle jiná mapa než předtím, že jo? Je, určitě. Tohle nějaká víc jako zrezla a tak, taková starší docela. Mavá, no, to se mi líbí, že je to. Pojď hacku, kámo, hacku, jak největší, jak Mr. Robot. Bude, taky hacknu. Teď jsem to málem zmáčkl moc brzo, to by nebylo moc dobrý. Okej, kámo. Takže počkej, ty když to doděláš, tak už poslední počítač. Yes, yeah, je to tam. Yes. Nice, kámo, pěkně. Poslední komp, kámo, bomba. Nemá to moc lehký, fakt jsme profici. Doufám, no, že mě nejde do spáru, protože to tady bylo nějaký červený. Okej, okay, zatím se v pohodě, jdeme hledat, ale fakt jako můžeme potom trolit na konci, jak doděláme všechny ty komputery. Tak by se mu potrodil, že si otevřeme vždycky. Jasně, a jasně. Potom budeme běhat po mapě a můžeme jakoby, no nějak ty si mě trolil, něco takovýho. Jo. Slyším, kámo. Tak jdeme. Slyšíš, jo? Jeden komputer. Je u mě. Zdrhám. Jo, tady je počítač. Ticho, prosím. Slyšel jsem nějaký... Když slyšíš to srdíčko trošku, tak je blízko, že jo? Oh, ne, já už jsem mu kam vlezl skoro do toho. Do té ventilace. On tě vzal? Jo. On tě vzal, že jo? No, ne. Bere mě. A dobrý, aspoň někoho vzal. On to neumí. On stojí vedle mě. Jo, už mě tahá.
tak nic. Škoda, škoda. Ale mám půlku, možná se stihnu to. Ne, tady je hnedka mrazička. Oh, on mě pustil? Počkej, kámo, pojď, prosím. A to stihnu. Tak on neví, jak to tam dát. Sakra, já furt chodím v kruzích. Pojď. Yes, zdravu. Cože, a zrovna. Tak jo, jdeme si otevřít jeden vchod, bro. A když se otevřím, tak neutečem, jdeme trolit. Já jdu k tomu, wow, já jsem se tady lekl typky. Tady jsou kamo, měkej ty nějaká. Já mu nějaká. Zavřel dveře před rýpákem a on si mě nevšim. Jak se mu utek teďka. On je špatný, on je dost Máme otevřený špatný. Jeden vchod, máme otevřený. Wow, ale ne, já musím zdrnout, kámo. Musel jsem zdrnout, sorry, on byl přímo u mě. Okay. On byl přímo u mě. Ikone, zkus zabit trolit. Dám spectate rychle a zkusím, pojď, Ikone. Jak tě, tě nemůžu spektizovat? Jo, už můžu, dobrý. Pojď, kámo, to zvládneš, ty modrá hlavo. Pojď ho pořádně vytrolit, jak já předtím. Schovej si mu nějak úplně blbě. U těch otevřených dveří. Pojď, Ikone, s mým krásným merchem, který máte dole v popisku, taktéž tam máte i moji skupinu na Roboxu, takže budu moc rád, když se přidáte. Neutíkej ještě. Ok, no ale on tady není, že jo, vůbec, nikde. Kde je? What the fuck? Tady byl, no. Nebo jde k tomu je tady. Au. Ale má hustýho killera, že? Jo, má hustý. Má taky jako Bunnyho. Jo. To je hustý. Jsem neviděl, že tady jdou i skiny, to je dobrá rada, sakra. Hele, jako v tomhle videu jsme zvládli všechno. Ty jsi měl killera hezky dvakrát. Jednu hru si vyhrál, jednu si prohrál a potom Survivor, že jo? Já myslím, že super. Yes, dobrá hra. Tak a to bylo pro dnešní video úplně všechno. Doufám, že se vám tato minihra v Robloxu líbilo tady společně s Ikonem. Ještě jednou jeho channel máte buď tady nahoře v kartách, anebo ho máte dole v popisku. Takže díky moc, že jsi tady stavil, Ikone. Jo, není zač. Díky, že jsi pozval. A já si není vůbec zač. A já si čím další videa. Nezapomeňte like, protože budete tam sdílíte. Já si čím další videa, nebo se jám. A účet prosím, jo? A můj merch dole v popisku jako první odkaz. Tak jo. Čus! Ciao, ciao!